Vážená komise, milí posluchači, já jsem tu dnes, abych vám odprezentovala svoji středoškolskou odbornou činnost na téma hudba jako emočně regulační strategie u dospívajících. Tak, cílem mé práce bylo popsat hudbu jako emočně regulační strategie u dospívajících ve smyslu, jakým způsobem ji používají, v jaké míře a proč. Dále to bylo také prozkoumat souvislost mezi úzkostností a vyhýbavostí vazby a využíváním hudby právě jako emočně regulační strategie, tedy zjistit, jestli tam nějaká souvislost je. Dále jsem chtěla prozkoumat faktor toho, zda když člověk je aktivně zapojen do té hudby, tedy jestli hraje na hudební nástroj, či jestli ji pouze poslouchá, tedy jestli je pasivně, dejme tomu, zapojen do hudby, tak jestli to také má nějaký vliv. A jako poslední jsem chtěla prozkoumat faktor pohlaví. Tak, teď už něco k osnově samotné práci. Tak v teoretické části jsem se zabývala prvně samotnou hudbou, jaký k ní máme vztah, proč ji posloucháme, jelikož každý to má trošku jinak, každý ji vnímá trošku jinak. To souvisí právě i s tím, jestli sám aktivně hraje na nějaký hudební nástroj, či si ji pouze poslouchá, protože i tam se to vnímání může trochu lišit. Tak, samozřejmě jsem se pak zabývala i samotným tématem, a tím je hudba jako emočně regulační strategie, kdy jsem se hodně opírala o studii Suvy Sarikálio z roku 2012 a jako poslední je důležité zmínit i teorii vazby, na které je také založená podstatná část mé práce. Ale ovšem si něco konkrétně povíme teďka. Tak, k té hudbě a vztahu k hudbě, tak prozkoumávala jsem tam hned několik faktorů. Jedním z nich je právě faktor rodiny, zda je například právě zda je dítě již odmala vedeno buď to ke hře na hudební nástroj, jestli dochází do kroužků týkajících se hudby, nebo nějak spjatých s hudbou a jak důležitá je hudba vlastně pro samotnou tu rodinu. Dále tedy jsem se podívala na to, zda tedy pouze tu hudbu poslouchá, nebo zda opravdu tedy hraje na ten hudební nástroj, jak už jsem říkala. A také jsem prozkoumávala ten vliv, který má hudba na náladu, jelikož je dokázané, že tam ten vliv je, ať už pozitivní či negativní. Tak, dále tedy jsem se zabývala tou hudbou jako emočně regulační strategii. Jak už jsem říkala, opírala jsem se o studii Suvy Sarikálio z roku 2012, která zde právě ustanovila takovou metodu, které se říká BMMR, tedy Brief Music and Mood Regulation Scale, která rozděluje hudbu jako emočně regulační strategii na 7 strategií různých, které můžete vidět tady. Jedná se o zábavu, regeneraci, silné pocity, rozptýlení, výboj, mentální práci a útěchu a dělí se to právě podle toho, jak daná osoba hudbu využívá, jakým způsobem. Tak, a jako poslední tady teda máme teorii vazby, která je velmi podstatná teorie v psychologii, často citovaná. A jedná se o teorii, kterou vyslovil John Bowlby v roce 1969, který vlastně popsal, jak právě vzniká citová vazba. Ta citová vazba vzniká v raném dětství, podle toho, zda jsou či nejsou uspokojovány potřeby dítěte. Můžeme si to představit tak, že máme malé miminko, které pláče, má nějaké potřeby a jestliže k němu ta primární pečující osoba, většinou to bude matka, přijde a ty potřeby dostatečně uspokojí, takhle je to opakovaně, tak si to dítě vytvoří jistou vazbu. Zdali pak ty potřeby nejsou uspokojovány nebo nejsou uspokojovány v dostatečné míře, tak si vytvoří vazbu nejistou a ta se může dále dělit na vazbu úzkostnou, vyhýbavou či dezorganizovanou a to pak záleží na dalších faktorech. Já ve své studii se však zaměřím na dva tyto typy nejisté vazby a tím je vazba úzkostná a vazba vyhýbavá. Tak, teď teda něco už k metodám výzkumu, tak jednalo se o kvantitativní dotazník, který jsem posílala prostřednictvím mailu, ale sdílela jsem ho i na sociálních sítích a součástí teda byla metoda už zmíněná BMMR od Suvy Sarikálio.
Jednalo se o metodu, jak už jsem říkala, tedy o 7 kategoriích, z nich každá měla 3 položky, takže dohromady to bylo 21 otázek náhodně uspořádaných. Dále jsem tedy použila ke změření vazby metodu CAFFS, tedy Comprehensive Attachment Figures and Factor Scale od Siroňové et al., tedy k určení úzkostnosti a vyhýbavosti vazby. Zde jsou 4 části, každá se týká jiné osoby a já jsem teda využila pouze 3 části, a to část týkající se matky, otce a blízkého kamaráda, jelikož to bylo pro mou studii nejrelevantnější. No a jako poslední jsem přidala i nějaké vlastní otázky zjišťující základní demografické údaje, jako například pohlaví či věk. A také konkrétně jsem chtěla i zjistit nějaký bližší vztah té osoby k hudbě. A to jsem zjišťovala například pomocí otázek, jak moc je pro tebe hra na hudební nástroj či poslech hudby důležitý. Tak. Vzorek, tak jednalo se o, jak už jsem říkala, studenty a studentky, bylo jich dohromady 90. Tito studenti a studentky docházeli do 3. a 4. ročníků středních škol, tedy byli ve věkovém rozmezí 17 až 19 let. Jednalo se hlavně o studenty gymnázia ve Žďáře nad Sázavou, ale jelikož jsem dotazník sdílela na sociálních sítích, tak na něj odpovídali i studenti různých středních škol ve Žďáře a v okolí. No a zjistila jsem také, že téměř polovina z nich, tedy 47%, hrálo na nějaký hudební nástroj. Tak, teď už něco ke konkrétním hypotézám mé studie. Tak, první hypotéza týkající se samotné, tedy vazby, byla, že lidé s úzkostnou a vyhýbavou vazbou budou více používat hudbu jako emočně regulační strategii, jelikož tyto osoby se většinou nespoléhají právě na té blízké osoby, jelikož k nim nemají tu jistou vazbu. A tedy by tam mohla být větší pravděpodobnost, že budou tíhnout k těm alternativním zdrojům emoční regulace, konkrétně tedy v mém případě k hudbě. Dále můžeme předpokládat, že dále je tady teda otázka té vyhýbavé vazby, jelikož zde můžeme předpokládat 2 věci, které jsou víceméně protichůdné. Jeden předpoklad by mohl být, že lidé s vyhýbavou vazbou budou právě více využívat hudbu jako emočně regulační strategii z již zmíněných důvodů, ale na druhou stranu můžeme předpokládat, že by právě ani tu hudbu nevyužívali k emoční regulaci, jelikož pro lidi, osoby s vyhýbavou vazbou jsou typické spíše deaktivační strategie, kdy ty osoby nechtějí ty emoce vyjadřovat, nechtějí je projevovat před ostatníma a nechá spíše v sobě tak jako dusí, takže by bylo možné, že právě ani tu hudbu nevyužijou jako emočně regulační strategii. Tímto se pak ve studii dále zabírá. Dále jsem předpokládala, že u dívek bude nejspíš vyšší pravděpodobnost, že budou využívat hudbu jako emočně regulační strategii z již získaných poznatků, které také ve své studii zmiňuji. A jako poslední jsem předpokládala, že by mohli lidé, co hrajou na hudební nástroj, více používat hudbu jako emočně regulační strategii, protože k ní možná mají větší vztah než lidé, kteří hudbu pouze poslouchají. Tak. Teď už teda ale něco k těm výsledkům. Ukázalo se, že úzkostnost k matce a k otci má vliv k využití hudby jako zábavu a mentální práce. Ukázalo se, že ani úzkostnost, ani vyhýbavost ke kamarádovi, k blízkému kamarádovi nemělo podstatný vliv na studii. Ale zajímavé však bylo, že vyhýbavost jak k matce, tak k otci souvisela sice s využitím hudby pro zábavu, nikoliv však k mentální práci. Dále jsem tedy zjistila, že vyplynulo z výzkumu, že ti, co hrají na hudební nástroj a většinou i ti, co hrajou na více hudebních nástrojů, či na něj hrajou po delší dobu, tak využívají více hudbu k rozptýlení a dále ji pak využívají pro mentální práci a útěchu. A nakonec jsem zjistila, že z výzkumu vyplynulo, že dívky více využívají hudbu k výboji emocí než chlapci. Toto by mohlo být dáno například sociálníma normama, že dívky jsou více vedeny k tomu, aby vyjadřovaly své emoce než chlapci, ale o tom můžeme už pouze spekulovat. Tak,
To už by tedy ode mě bylo vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit, až vás uvidím naživo.